nádherný den na věšení knih venku. Já vám chci ukázat, jak věším čtvrtovky, abych měla co nejmí práce, abych je nemusela žehlit a abych je mohla ze šňůry rovnou spíze do sušáku. Takže mokrou plenku si takhle narovnám, vyhladím, vytřepu, přeložím na polovinu, znovu na polovinu, tak a přehnu na půl, což je v podstatě tak, jak to skládám do skříně. Pak už jenom zavěsím na sušák. Takhle to udělám se všema. Tak a jak plenky uschnou, tak už je jenom jednoduše sundávám ze šňůry, pohladím a skládám rovnou na sebe a dávám rovnou do skříně. A mám tak vyžehlené plenky bez žehlení. Užívejte si látkování a jara. Mějte se. Markéta a látkovky.cz.